Hej, počkej tady, tohleto video má víc jak 25 minut. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u starozapomenuté série ze hry PUBG. A říkám to už po několikátý. Každopádně, nebudu to natahovat, dám sem... Ano, poprvé u mě vidíte, že půjdu solista. A každopádně, dámy a pánové, hned co začneme. Poprosil bych vás, abyste tady na to video dali like. Hlavně ten like, protože vím, že vás ještě PUBG baví. Odběr. Prosím. Ne, prosím, spíš odběr. Chybí mi poslední dva odběratele do 40. Pomohlo by mi to a možná bych natočil další speciální video. Možná z počítače, možná z telefonu. Kdo ví, to je třeba telefonní hra, takže jo. A telefonní hry jsem ještě teda nezapomněl. A každopádně dejte tam ten zvoneček, aby vám neunikly žádný videa. A jdeme na to. Všimli jste si novýho outfitu, protože v posledních dvou dílech jsem měl outfit, no. Jako jo, byl pěkný ten outfit, ale jenže teď jsem se koupil takový hezčí outfit. Ten outfit není špatný. Jo. Počkat. Já jsem zapomněl, já se tady u té hry hodně soustředím. Omlouvám se, že budu držet hubu, takže bude song na pozadí, jo? Jinak bude song na pozadí, protože songy na pozadí mi doporučil jeden taky youtuber, méně slavný youtuber, a je to youtuber. Jo, jinak, víte, proč jsem si tady to koupil? Protože jsem king. Vidíte to? King. Ne, dělám si prdel. Nemám jenom baťok, to je blbý. No, je vidět, že letadlo odstranili a je vidět, že tady to je přestavěný. Ne, tady je to. Lipovka. Lipovka je přestavená, že jo? Lipovka. Počkej, to je v češtině? Ne, není. Fuj, už jsem se lak. Já budu padat asi do ruins, ne? Gatka. Tam budu padat. Počkej, je to přestavený, že? Ty vole, takovýhle voc. Čupa pomumí, mal. Tady nějaký týpek zařval. Počkejte, budeme ho poslouchat. Wow, nějaký hráči tady chtějí solo, tak proti sobě půjdou solo. Tak to jsem pěkně bojím, tyhle teďko. Takže kam budeme padat? Gatka. Aha, gatka. To jsem nevzal školu, jo, to je moc to. Musíme padat na konci. Ne, gatka. Vezmem gatku. Má to strašně stupidní jméno, ale gatka. Prostě, dámy a pánové, vemte si, že byste bydleli ve vesnici gatka. Možná, jestli je to vůbec vesnice, kdo ví. Až budu co nejblíž, což bude za... tři, dva, jedna, teď. Počkej, kam padám. Do gatky, ano, gatka. Jinak stáhnu jsem nějaký hry na počítač, takže jinak nebudete se nudit na mém kanále, protože tyvogo, teď jsem postavil hodně her a hlavně na Steamu, takže nebudete mít žádnou nudu. To myslím fakt, vážně, smrtelně vážně. Padáme teda do té gatky, počkej, co je to jistou, ta gatka. Asi to je leté gatka. Ne, to ještě, ne. Já do gatky nedoletím? No nic, no, ale gatka je tím pádem... Do prtele. Ne. Gatka je tím pádem tamhleto, nebo tamhleto, jedno tady z toho. To nevadí, vezmeme si tady něco. Smoke granit, ty vole, to je první věc, kterou já vůbec nepotřebuju. Ty vole, tady je fakt hodně věcí, které já vůbec nepotřebuju. A baťoch ten potřebuju. Jo, on to nebere, já jsem si to nastavil, tak to víte, no, Call of Duty hráč. Jinak, já uploadlím Metro The Last Light Part 11. Protože YouTube kosti mělo nějaký problémy, tak jsem si to zase nabral zpátky. Což není teďko pro mě špatný, protože jsem to potřeboval.
aby mi to YouTube oduploadlo. No, oni mi ho zablokovali, já doteď ani nevím kvůli čemu, ale vím, že jsem tam asi musel něco říct špatně. Ale já jsem tam fakt nic jako sám za sebe nenašel, takže jsem jim osobně jako nelhal. To víte, no, YouTubeko. Žlutý dolár ještě nemůžu dostat, ale to potom bude lítat žlutých dolárků. Tak, prohledáme tohle to, jestli tady něco nebude, protože takový malý domeček, ten skrývá všechno. Tak momentálně nic. Jestli juknem sem. Bandáž. A B. No, to není špatná pistolka docela teďko. Už to změnili? Ne, furt to nezměnili. Takhle, tak. Se musím zvyknout zase na to. Tady jsem si snad dal mod, kde nejsou normální gany, nebo já nevím co, teďko mám už po několikátý nějakou pistolku, ale žádnou normální zbraň jsem nenašel ještě. Jo, to je zase boje hledání, pane bože. Rozšířený zásobník, bandáž. Zase, ty vole. Zase jsem si nedal mod, kde jsou jenom pistolky, ty vole, to bych byl za úplného čuráka. Alespoň, že jsem dával už popisní číslo. Žádná brokovnice, no konečně, aspoň úzina. Lepší než nic, ale dám se na ní skoup. Tak ji hodíme do ruky instant. Čekajte, tady nic, tady. Já nevím, má tady to cenu, napište mi to do komentářů. Tak teď se budu bát, aby tady někdy na mě nevyskočil nějaký ten jeřábák, ale ještě nikdo nechcípnu, takže je to pomalejší, no, prostě. Je to pomalá hra, no, tadyhle to teďko. Tady než vám někdo vůbec chcípne, tak to tak jako potrvá. No, tak teďko někdo, dva umřeli už. Oh, AKčko, no, konečně nějaká zbraň. Pošlite. To AKčko má furt nevyřešený problém a to takový, že když zamíříte, tak to má takovýhle stupidní skoup. Zamyslel, že někoho slyším. Tohle to bych dostal pěkně poprdali. Tak, můžu jít tam tudy. To je teďka je to takový taktičtější, tyhle. No tak ono, když jsou taky skvady, tak tam než někdo umře. Tej než někdo umře, spíš tam než jako fakt ve skvadách, tam to nejde takticky, tam fakt všichni padají na jedno to samé místo a potom všichni pochcípají. Tady jak jsou jenom solisti, tak tady je problém, že solisti tyhle ty jenom kempí, no, takže může se dostat snipe tam odsud, tamhle odsud. Ani, to je tady normálně ty kůlky umí zatáčet regulárně, tyhle. Tady nám kůlka zatočí a ani nevíte, jak se to vůbec stalo. Mám jít tady do těch baráků, to jsou takový. Rovně raději vezmu tamhle město, tam najdu i nějakýho hráče. A když ne, tak mu stejně jako najdu, tak jako tak. Jo, MP5 má scope a AKčko má tohleto. Chtěl by to najít nějakou normální gunu, třeba Scar. Scar není špatný pro mě. Jakožto pro hráče v PUBG, ne v Fortniteu, odkud? Ty neser, brácho. Já jsem zapomněl, oni mají takhle tu zelenou, tu já chci červenou. Dobrý. Jsem to dojebal, se vezmu jeho snipu. Dobrý. Sniperka se mi bude hodit. Ty vole, jsem se lek, ty píču, chuj. No, co říkám, nevíte, odkud to poletí. To abych tady nebylo víc. Tyhle, teď se bojím, ale fakt hodně. Tyhle, tady toho není. Tyhle, tady toho je až moc. Na můj vkus je toho tady až moc teďko. Jsem narazil na zlatou žílu a tadyhle to musel být bot, protože ten neuměl ani střílet. Ale něco málo si nabral teda. Od kdy jsou tady skla? Od jaký doby jsou tady skla?
Snajpící místo potřebuju lepší snajperku. Tohle to není ani skoro snajperka, že jo? Tady nic. Druhý patro. Počkat, co to vidím? M16. Počkat, co to vidím? Nějaká lepší snajpa. Dobrý, už máme nějakou zcela lepší snajperku. Když tenhle to nepotřebuju, tenhle to nepotřebuju, tenhle to nepotřebuju. Toho mám co nejmín toho v tom báglu. A na airdrop, ale tak ten si stejně někdo půjde vzít. Tak, uděláme se ještě sem do této vedlejší budovy. No, nevím, jestli mám použít strategii kempit, anebo jestli mám použít strategii nekempit. Takže to bude těžký. Nejsem solista, no, takže... Můj problém bude takový, že... Protože lehám. Kam můžeme jít? Asi bych možná šel do těch pochynek. Jsou tady za kopcem a tam bude možná hodně hráčů. Počkejte. Ty vole, on spadnul přímo sem nahoru, ten airdrop. Kurva. To není airdrop, ne? Nebo je? Ne, to je kámen. Ty vole, fuj. Popisní číslo 12, vole. Zavřem. Skouk na pistolku, skvělý. To je poslední věc, kterou já vůbec potřebuju. No. Raději pro případnou se vezmu ještě jednu bandáž. Nikdy nevíte. Já to taky vyhodím. Počkej, to jsem si mohl udělat jako rozšířený zásobník tady do toho, že jo? Teďko budu moc mít 10 nábojů, skvělý. To je teda. Asi si tam dám tohleto, to je prostě na sniperky, no. Tak, není tady ještě něco? No nic, jdeme asi do těch puchynek, ty budou nejblíž k zóně. Tak abych byl vždycky takovou tý zóny. Nikdy nevíte přece, dámy a pánové, jestli jste u zóny, nebo aspoň poblíž další zóny. Mám jeden kill, to se budu muset pochválit. Počkejte, že jste nějaký dům, to jsem tady ještě nikdy neviděl. Ale dobrý, nepatří to k pochynkám. To je nejhorší, jak procházet ty baráky, tyva. Vy můžete dostat kill odkudkoliv regulárně. Ale sniperka. Nějaký ty prášky. Nějaký ten drox. Další benzín. Nic. A počkejte, tady na ten dům má dvě patra. Je. Opět dále. No, prakticky tady se ještě nemusím lídat záda, ale já to raději budu dělat. Trikový skup nechám, kdybych našel na... Kdybych našel lepší. Já jsem tady mohl projít dveřma, já jsem úplně na to zapomněl. Teď jsem se vypil dva zbytečně, ale to nevadí. Tyjo, a s těma oknama mě teďko docela dost překvapily na to, že tady ještě pár seasonů zpátky žádný okno neexistovalo, ani hráč nevěděl, co to bylo okno, tak to je dva seasony možná zpátky, já jsem to nehrál. Oh. Už vím, k čemu mě Bůh stvořil. Tomu, abych měl naskoro, ježiš, já zapomněl, trikový scope. Já jsem vyhodil celý ten skor.
Tak zkusíme trochu ostřelovat to město, jestli tady někdo není. Tuk. Je tu někdo? Jdeme na kostel. Na skardou modrý náboj, že jo? Přesně nevím. Musel zjistit. Ne, to jsou SMGčkový náboj. Pšt, ty vole. Fuj. Oh, můj bože, ty vole. Fuj. Ty kokos. Týpeček netušil. Oh, můj bože. Oh, můj bože. Fuj. Ty krávo. Tak jo, jdeme i hned na kostel. Boťák. No co, chtěl jsem jenom vyzkoušet snajperku. Ty krávo, fuj. To je stresu hned, co jste sám. Tu chvíli, co jste prostě sami, tak jste úplně v hajzlu, no. Co je, zmu plynovou masku, jen tak poprdel. No nevypadám s ní špatně. Jenom by mě zajímalo, jak s ní skoupuju vůbec. Vadí. Půjdeme teda sem na kostel, tady se ubydlíme někde nahoře. A přebiju úplně všechno. Něco si proleštu a další ty číčovinky tady nějak prohrabám, co nepotřebuju a znáte to. Tam nám teda spadnul ten Ardor. To je blbý, no já ještě někoho můžu mít ale v zádech. Tak. Takže co nebudeme potřebovat. Pánovička je lepší, to je jasný. Rozšířený zásobní nepotřebuju. Nebo jej zbytek se mi hodí. Oh, já jsem spadnul dole, já jsem debil. Já zkusím udělat snajperskou pozici, že bych se teďko trochu zasnajpřil. Ale ty, omlouvám se, že jsem teďko trochu byl stichal. Protože tyhle tuchy, co okolo vás leze 50 animáků, tak nevíte, co máte hned říkat. Jsem raději držel hubu. A raději jsem se soustředil. Zkusíme ostřelovat ten airdrop, jestli to půjde. Ne, to nepůjde, máme blbej úhel, no.
To je taky blbej úhel, no to je pravda. No ono je to tady samo o sobě blbej úhel. Teď jsme kde? Pochynky. Aha. Gatka, tam jsem chtěl padat, ne do Pochynky. Jsem si říkal, že bych chtěl padat sem. Tuhle tamhle to vzadu vypadá jak sopka, tyhle. To je snad tady nevyleze Kraken. Tedy ne Kraken, Rogan. Bo teď nevím, jak se přesně jmenoval. Je nás 11, takže teďko to bude takový úplně jako, že všichni budou kempit. V jednom tady z těch domů. Tyhle, ona bude poslední zóna tady. To bude ještě víc v prdele. Se mi někdo může dostat dozad kamkoliv. Tak to jsem se fakt vybral místo na to, abych tady něco prováděl. Tyhle. Ještě tady chvilku možná budu. Podle mě lidi budou takhle někde tady a tady hlavně v Pochynkách. Protože někdo se už musel vzít ten airdrop samozřejmě nějak jinak. Protože člověk, který nevybere airdrop, je mrtvý člověk. Je prostě každý musí vybrat i hned ten airdrop. Tu chvíli, co spadne airdrop, ty vole, rašujme k němu. Asi myslím, že nikoho neuvidím. A já mám jako docela blbou i špatný. Blbou a jako i dobrou pozici tady. Protože oni můžou být hráči tam, na to mě ani ne... A já nemám zase to vyklánění, kurva. Auto. No, jedem. A do prdela, on to neprojel. Ona si zastavil u těch mrtvol. Tady je mrtvol. Vidíte to? Tady spadnou mrtvol. Dámy a pánové, vidíte to? Tady spadnou mrtvol. No ty vole, a už se u něj fajtí. Já ji nevidím. Tyhle, to jsem si zase vybral místo tady na snajpření. Zkusím snajpři tady odsud, když už je nějak. Jo, byl tam týpek. Ty vole, to je křoveňák. Tak to bude křovák a pěkný, ty vole. Ten už jede do píče. Ten si jede asi vybrat airdrop, takže teďko budu mít pozici na to, abych ho sundal. Já, běž. Yes, downutej. Dobře já, ty vole. Ty vole, tamhle toho už jsem nesundal. Ty, ten si pro mě jde. Ten jde pro pomstu, ty píčo. Trying to make a fool out of me.
Ten ví už, kde jsem. No, do prdele. Ty vole. Ale tipnu jsem to přesně 25 minut. Ty vole, a už jde pro mě. Ten mě tady odsud sundal. Ne, nejde se pro mě. Štěstí, aspoň si nevezme moje věci. Ale, ty jo, byl jsem dobrý. Ten má 8 kilů, to jak dal. To musel hrát od začátku snad. To musel padat hodně, ty jo, na začátku. Ty jo, ale dobře já. Ty teďko jsem se... Já to říkal, že se budu teďko hodně soustředit. No víte no, to znáte ne přece. Každopádně dámy a pane, díky, že jste se dodívali do 4. místa, nejkezám. Díky, že jste se dodívali do konce. Jinak, díval jsem se na kanály, které jsou zabývané pouze gameplayem. Už nás moc není, prosím podpořte nás. Díky, že jste se dívali a u dalšího dílu. Nazdar! No, žádný jiný intro nemám, takže nazdar.